Ve studiu je s námi Josef Skála, zahraničně politický odborník KSČM. Vítejte, hezký večer. Dobrý večer vám i divákům. A s námi ve spojení bude také publicista Luděk Navara, který se zabývá dějinami zejména druhé poloviny 20. století v českých zemích. Vítejte, pane Navaro. Pěkný večer. Pane Skálo, pro vás Vasil Biľak je pozitivní postavou? Vasil Biľak je rozporuplná postava. Rozporuplná. Paní Semlová říkala pozitivní postava. Já říkám rozporuplná. Je to jenom její názor? Já si myslím, že ano. Každý máme svůj názor. Je v komunistickém hnutí někdo, kdo je jednoznačně negativní postava? Tak nesporně například lidé, kteří přeběhli z komunistické strany Československa k fašismu. Dokonce se stali aktivistickými novináři za okupace, samozřejmě. A je v nacistickém hnutí nebo ve fašistickém hnutí někdo, kdo je rozporuplný, kdo není jednoznačně negativní? Tak to je otázka na delší debatu. Tak máme na to půl hodiny, ale třeba půl minuty, ano. Nesporně někteří z účastníků pokusu o atentát na Hitlera jsou nesporně rozporuplnými postavami. Srpnová invaze roku 68 byla internacionální pomocí. Já jsem si zažartoval už jednou v Českém rozhlase na toto téma. To je terminus technicus té doby. Ano, ale... Když dovolíte, já to rozvinu. V té době oba společenské systémy bránili své hranice a sebe sama vojenskou silou. Také. Někteří udělali velké bububu, které nám samozřejmě ublížilo. A někteří házeli napalm, Agent Orange a podobně. To se dělo ve stejné době. Takže zkusme to zařadit do kontextu. Ale pro vás to byla internacionální pomoc? Nikoli, to byla velmi komplikovaná událost ve velmi komplikované době. Máte vysvětlení, proč paní Semmelová se odlišuje tak hodně od názorů, které slyšíme od mnohých představitelů KSČM? A nebo to jsou názory KSČM? KSČM je stranou s velmi širokou škálou názorů na celou řadu otázek, včetně těchto, řekl bych, dramat historických. A narazit to všechno na jedno kopyto by bylo velmi obtížné. Pane Navaro, ty výroky, které jsem teď zmiňoval, je možné na ně pohlížet opravdu s nějakými lékárnickými vahami, nebo okupace 68, Vasil Biľak jsou jednoznačně negativní postavy, nebo v té době negativní akty? Tak já se domnívám, že na ty názory je potřeba pohlížet a myslím si, že jinak ani nelze, jako na jistý druh prostě zavádějících nesmyslných informací, které jsou ale ovšem cíleným způsobem formulovány. Jedná se o něco, co bychom mohli nazvat jáchymovskou lží a domnívám se, že je potřeba jim čelit, že ty názory jsou lživé a je potřeba se tomu postavit a bránit a vysvětlovat, proč to tedy tak není a jak to tedy ve skutečnosti bylo. Když se ještě dostaneme k jednomu z těch výroků, za chvíli poprosíme pana Skálu o reakci. Paní Semmelová řekla, že pochybuje, že by doznání Milady Horákové bylo vynucené. Historické archivy, věda, historiografie nabízí jednoznačnou odpověď na toto tvrzení? Samozřejmě, ta věc je naprosto jasná. Opět tady platí to, co jsem říkal před malou chvíli, je to prostě zpochybňování dějin jasných pohledů, o kterých není sporu. Víme přesně, jak ten proces probíhal, ten proces je zmapovaný, je naprosto nepochybné, jakým způsobem proběhl a je naprosto nepochybné, že Milada Horáková byla nevinná. Pane Skálo. Milada Horáková neměla být popravena, to je samozřejmé. Celá materie kolem kauzy Milady Horákové samozřejmě ještě jednou bude prozkoumána. Tím nechci dělat advokáta té popravy, ani v nejmenším. A i tato událost má svůj kontext. Nedávno Američané zveřejnili 69 jaderných pum jenom na Prahu. Ty byly schváleny 7 roků po tomto procesu. A jak se na tom plánování cílů jaderných útoků podílela Milada Horáková? To já netvrdím, že se podílela. Nicméně tehdejší Československo, samozřejmě každého, kdo nějakým způsobem pracoval pro zahraničí, vidělo i v tomto kontextu. To není dnešní doba, to byla úplně jiná doba. Teď možná, já chápu, že jste člověk se zájmem o historii, teď možná mluvíte jako historik, nebo interpretujete historii, ale teď se ptám i vás jako člena KSČM. Ano. Paní Semmelová pochybuje, že by doznání Milady Horákové bylo vynuceno.
Vynucené bylo asi, samozřejmě. Není pravda, to jsem slyšel někde, že snad byla fyzicky mučena. Pokud i ze všech dokumentů, které jsem četl, tak to není. Já jsem u toho nebyl, neumím to posoudit. Já to neschvaluji. To je jednoznačně, já to neschvaluji. Nemělo se to stát. A nakolik to bylo vynucené, nebylo jistě, že to asi neříkala dobrovolně s Gaudiem, že něco takového může říkat, to je samozřejmé. Jenom dodáme, že samozřejmě jsme zvali paní Semelovou do našeho vysílání, ale odmítla se zúčastnit, ale je tu tedy s námi Josef Skála z KSČM. Poškozuje vás paní Semelová? A teď se neptám u veřejnosti en bloc, ptám se u voličů nebo potenciálních sympatizantů KSČM. I Marta Semelová je velmi rozporuplný člověk, nebudete mi věřit, to je neskutečný lidumil, když se pere za to, co je třeba udělat pro lidi tam či onde. Ona někdy z druhé strany použije lexikon, který prostě dráždí. Souhlasím. A poškozuje vás? Zdůrazníme, KSČM má, předpokládám, nějakou skupinu lidí, kteří jsou dlouhodobými ne-li členy, tak třeba příznivci této strany. Pak má určitě něco jako měkký obal. Se to používalo kdysi u ODS, tato terminologie. U toho vás výroky paní Semelové poškozují? Já si myslím, že i česká společnost je dneska rozdělena a že někomu dokonce, možná i ten lexikon Marty Semelové je docela sympatický, a to i mimo KSČM. Stejně jako je pravda, co říkáte vy, že někoho dráždí. A řešením je tedy nechat více hlas v KSČM? Tak nedovedu si představit, jak někomu oktrojovat prostě přesně lexikon. Pravda, že o tom... No ne, tak to se řeší většinou tím, že se ten člověk buď to tedy nezvolí do nějakých funkcí, nebo se dokonce mu odebere členství ve straně. To se přece vstává v různých stranách kvůli různým výrokům. Myslím, že nechci teď jmenovat, ale celý politik by mohl vyprávět, jak jeho kariéra byla ukončena nějakým výrokem. To nesporně, ale víte, já bych tuhle diskuzi rád absolvoval ve chvíli, kdyby se kladla stejná měřítka na politiky, kteří například léta souhlasí živě s masovým vražděním na Blízkém východě, kteří s Gaudiem večeřeli prostě s Pinochetem a tak dále. Já vám mohu uvést, kdybychom měli více času, uvedl bych vám celé spousty případů a myslím si, že bychom se třeba i shodli, že to by bylo na vyloučení doživotní z politiky. Tak, já vám s dovolením tedy teď přečtu to, co řekla paní Semelová, když před 4 lety ona sama podávala trestní oznámení na Zdenu Mašínovou za to, že paní Mašínová vyjádřila pochopení a podporu pro své bratry. Paní Semelová tehdy řekla, teď cituji, i přes časový odstup nelze jejich jednání posoudit jinak než jako vraždu a sabotáž. Schvalování vraždy nelze přehlédnout. Já tomu nerozumím, pane Skálo, takže paní Semelová hájí právo na svůj názor, vy hájíte právo paní Semelové na její názor, ale když někdo řekne antikomunistický názor, tak se na něj podá trestní oznámení? Tak Mašínové vrazy byly nesporně. Neptám se na paní Mašín, ptám se na tu férovost toho, že paní Semelová hájí právo na svůj názor, vy hájíte právo paní Semelové říkat svůj názor. Když někdo řekne antikomunistický názor, tak na něj paní Semelová podá trestní oznámení. Já osobně si myslím, že že podobných kauz jsou obrovská přesilovka z druhé strany a pokud je o to trestní oznámení, já jsem ho nepodával, nechci se k tomu vyjadřovat. Nemyslím si, že to je téma, které bychom měli řešit ve velkém. Není to licoměrnost? Licoměrnost, nevím. Pokud vím, tak ve vztahu k Mašínům je tohoto názoru nejen paní Semelová, ale miliony občanů této republiky. Neptám se na to. Teď u soudu to není, a hlavně u, řekněme, morálních kritérií, to přece není referendum o tom, kdo si co myslí. A zdůrazníme, neptám se až tak na Mašíny, jako spíše na ten fenomén toho, že někdo, kdo hájí právo říkat svůj názor, byť nekonformní, byť nepopulární leckdy, tak na jiné podává trestní oznámení. Já bych si dovolil dodat ještě jednu významnou maličkost. Tito pánové, já jsem se jedním z nich měl příležitost se na BBC utkat, a pan Paumer dokonce veřejně ještě před několika lety litovali toho, že jejich činnost nevedla k 3. světové válce. Tak to si myslím, že je nesrovnatelné. S tím, že pan Bilak byl signatářem zvacího dopisu, že při invazi zemřelo několik desítek lidí, milionům lidí byly změněny jejich životy. Ano, při invazi zemřelo 71 lidí, to je pravda, což ve Vietnamu tehdy umíralo každé 2 až 3 hodiny. A já tím nehájím. Já nemám radost z toho, že někdo zemřel. Já jenom říkám, že je třeba zlomit 2 metr. Pane Navaro, nechme už tuto věc teď obecněji. Vy jste řekl, že
je nutné bojovat proti polopravdám, lžím, ale jak se to myslel? Bojovat u soudu? A tím vlastně navazuji na to, co jsem teď řešil s panem Skálou. Bojovat u soudu, anebo tak, jak bojujeme teď, tedy názory proti názory? Takto já se domnívám, že je potřeba obojí. Víte, já se setkávám občas na besedách, účastním se různých setkání s veřejností při čtení nebo besedách nad knížkami a vím, že skutečně existuje skupina lidí, která je dodnes ovlivněna takovými díly, jako bylo 30 případů majora Zemana a podobně. Skutečně ta komunistická propaganda možná nebyla úplně dokonalá, ale fungovala velmi dlouho, působila velmi dlouho v této společnosti a to je, myslím, velmi významný argument a velmi významná informace, se kterou bychom měli pracovat, kterou bychom si měli uvědomit. Dobře, a co to vyvozujete? Vy to vyvozujete, že tedy po vzoru osvětimské lži bude mimo zákon postavena ta vámi popisovaná jáchymovská lež? Opravdu se bavíme o... Ale ta je v zákoně je zakotvená a je trestná. No, za stolik lidí nešlo tedy s prominutím nikdo sedět nešel. za to, že ne, by... Ano, zatím nikdo nebyl odsouzený, ale to přece není chyba toho zákona. A souhlasíte s tím? No to je psáno v zákoně. A pokud ne, takto, musíme se na to podívat tímto způsobem. Pokud trestáme pravicové extremisty, musíme trestat i levicové extremisty. Není možné trestat jenom některou skupinu, která se nám nelíbí, nebo si řekneme, tak budeme se soustředit na tyto a tyto necháme být. To asi nejde. Čili buď to budeme trestat všechny, anebo si řekneme, svoboda slova je tak cenná, že je to absolutní hodnota a nebudeme trestat vůbec nikoho. Ale nemůžeme stíhat Adama Bartoše a nestíhat paní Semelovou. Já se domnívám, že to není možné. Není to fér a není to spravedlivé. Víte, existují političtí vězni, kteří prostě se dodnes setkávají s jakýmsi nepochopením, nedůvěrou u mnoha spoluobčanů a ta nedůvěra je dána jenom tím, že ti lidé třeba nemají dost informací, neví, jak to tenkrát bylo. Víte, a ten politický vězeň má doma v šupleti, má dokument o tom, že byl rehabilitován, že dostal odškodnění, že byl nevinný, že byl odsouzený neprávem. A k čemu mu to je, když část vesnice nebo půl třeba vesnice, ve které on bydlí, se dodnes na něj dívá jako na zločince. Ti lidé si říkají, no tak on tam byl, on tam prostě asi něco udělat musel, oni mu to teď nějak třeba vyžehlili, ale kdo ví, jak to je. No a teď paní Semelová vyhrála soud, tak ona má vlastně pravdu. Víte, to veřejné mínění opravdu je velmi složité a já se domnívám, že ty polopravdy a dezinformace, které putují a šíří se mezi lidmi, tak je potřeba opravdu jim čelit. Ano, ale ta otázka sněla, jestli jim čelit v debatách, jako je třeba tato, anebo jestli jim čelit soudně. A znovu tedy nadhazuji, není nakonec opravdu lepší dát lidem neomezenou možnost vyjádřit svůj názor, jakkoliv ten názor pro někoho je lživý, trapný, bizarní. Musíme podle mého názoru, musíme měřit všem stejně. To znamená, pokud stíháme pravicové extremisty, musíme stíhat i levicové. Pokud nebudeme stíhat nikoho, je to určitě cesta k cíli. Ale domnívám se, že každopádně i vedle těch represivních cest existují i další cesty, nejenom debaty, ale domnívám se, že stát by měl více dělat proto, aby se informace o minulosti dostávaly k většímu počtu lidí a dostávaly se nějakým systémovým způsobem. Víme, že ve školách se učí spíše podle toho, kam který učitel patří, do jaké skupiny, jak moc je nadšený nebo nenadšený pro moderní dějiny. A to je třeba jeden z velkých nedostatků, neduhů. Roky se o tom mluví a ta situace se příliš nemění. Já vám s dovolením teď, pánové, přečtu to, co napsal na hrobu nebo u hrobu Anežky Hrůzové pan Bartoš a pan Zemánek a kvůli čemuž byl obviněn před Vánoci policií. Smrt Anežky Hrůzové český národ semkla a s naléhavostí mu ukázala nutnost řešení židovské otázky. Židovská otázka nebyla dosud uspokojivě vyřešena. Konec citátu.
Pane Skálo, tento případ, názor vás. Vy necítíte ten rozdíl? Tady se říká, že židovská otázka nebyla vyřešena. To je výzva k něčemu. Není mi známo, že by Marta Semelová vyzývala k čemukoliv srovnatelnému. No tak ona říkala, že Vasil Bilák, zdůrazněme signatář zvacího dopisu, ano, je pozitivní osobností. Tak zaprvé není prokázáno, že je signatář zvacího dopisu, to zaprvé a za druhé. To není prokázáno? Ne, to není prokázáno, to zaprvé. A to je jedno, to není rozhodující teď. Není to prokázáno. Ten dopis předaný v počátku 90. let nebyl tedy. Není prokázáno, a to je jedno. To není naše téma. A něco jiného je, že to, co ona říká o Vasilu Bilakovi, k ničemu nevyzývá. To není podněcování k nějakým skutkům. To je prostě její názor. A kdyby tedy ten dotyčný člověk, který se zabývá židovskou otázkou, by řekl, že řešení židovské otázky zvolené za nacismu bylo pozitivní věcí, vyzývá tím v současnosti k něčemu, nebo jenom hodnotí historii? To máte pravdu, ale nesmíte se na mě zlobit, nebo se zlobte. Není pravda, že by socialismus měl na svědomí tak neskutečné prostě zločiny jako nacismus. Tak to není. Tak to není. A proto to nelze také házet do jednoho pytle. A jinými slovy, jistou represi svobodného slova v takovémto případě, jako jsem vám teď ocitoval, byste uvítal? Já jsem v tomto smyslu stoupenec základní liberální zásady, to znamená, že je třeba bránit někomu, aby cokoliv páchal, dělal, ve chvíli, kdy to začne ohrožovat svobody někoho jiného. A to si myslím, že citát, který jste tady reprodukoval, že to je ten případ. Pane Navarro, na závěr jenom stručně, prosím, tento Tak já se domnívám, že především je potřeba jednoznačně se k těm věcem postavit. Tady nejde o citát nebo o nějakou konkrétní jednotlivost. Já bych chtěl jenom říct jednu podstatnou informaci, korigovat mého předřečníka. Počty obětí, které způsobil komunistický režim ve světě, jsou srovnatelné, možná vyšší s oběťmi, které způsobil nacistický režim. Ke komunistickým obětem patří miliony mrtvých v Kambodži, v Asii a v dalších zemích, čili to je potřeba... Čínské čistky za Mao Tse-tunga, ano, tak nechme to teď zpátky k tomu výroku, na který jsem se ptal. Co si o tom myslet? To je také už za hranou toho, co by mělo být tedy podle vás soudně řešeno? To těžko asi v této chvíli říct, neumím na to jasně odpovědět. I tak děkujeme. Luděk Navara, Josef Skála, pánové, děkujeme, nashledanou. Nashledanou.